Zdraví vás Maldru, dalšího pokračování Let's Play ze hry Retail Tycoon z Robloxu. V předešlém díle jsme se snažili vydělat na billboard, nicméně trošku to vázlo. Nešlo to tak, jak jsem chtěl, každopádně aspoň jsem téměř dokončil tady tuhletu sekci. No víceméně, co se alespoň stěn týče. Budeme zde mít vyloženě roomku zaměřenou na oblečení. Takže dneska budeme hlavně budovat toto. Budeme do toho lejt hodně, hodně prachu. Tak jo, co se týče tohohle stromu, tak on tady není jen tak. Koukám, že ještě nemáme kešíra, takže boom, pokladní ho. A on takhle sype ty prašule, že jo. Jenže si všimněte, že já třeba teď mám 4,5 tisíce, ještě nikdo není u pokladny. A teď když přeběhnu přes ty penízky, co tady jsou, co se válí po zemi, 4715. Takže ten strom je vlastně jako odměna, si za určité prodeje pravděpodobně. A on nám takhle sype prašule, což je bomba. Tím pádem bychom si třeba mohli dovolit platit si ještě uklízečku, a nebo ještě něco jiného, že jo. Takže čistě teoreticky janitorka, tak. Tak a utíkej, fešando. Pač tam nemáš nějakou loužičku, tak rychle tě uklizená. No. Rating se nám drží celkem vysoko. Já jsem trošku ještě přehazoval ty věci mimo záznam, ale jen tak jakože jsem tady ty regály tady odsaď prostě šoupnul semka. Ty fontány jsem dal sem, strom sem. A tady jsem to nechal tak, jak to vidíte, no. Vyloženě, ale pravděpodobně to budu ještě lehce upravovat tady. Nicméně, my budeme chtít další stojan na oblečení. A ten samozřejmě zaplníme, že jo. Takže, kde pak máme clothing, dámy a pánové. Prásto tam 36 kousků, 14 doláčů, sakryš, to je ale pořádná pálka. Nicméně si myslím, že je to celkem v pohodě, že se nám to vyplatí. Tak, vezmeme nějaký ten cash. Ať máme z čeho platit uklízečku. No a kde ona vůbec je? Jo, ona tady tak všelijak jako běhá. Kontroluje, si náhodou někde něco není. Když už budeme jako vyložit nějaký extra prosperující obchod, tak samozřejmě těchto těch uklízeček můžeme mít víc, nebo personálu, že jo, ale zatím to zvládáme. Nicméně, tady to bude chtít malinko překopat. A já furt přemýšlím, jak. Pořád se nemůžu rozhodnout, co kde jak dám a nedám. Nicméně 100% bych chtěl mnohem víc ještě stojanů na klobouky. To určitě alespoň jeden. A to jako alespoň myslím jeden a více. Protože klobouků též nikdy není dost. Tak, prdneme jim to tam, ať máte z čeho vybírat. No a říkal jsem si, když jsme v tom oblečení a tak, tak bychom mohli i podlahu trošičku vylepšit, že jo. Nejenom strop. Takže budeme v podstatě dneska investovat převážně do této místnosti, dámy a pánové. A uvidíme, jak se to vyvrbí. No, tady jsem chtěl trošku předělat ještě tu... střechu. A obávám se, že tady mě to asi nepůjde jen tak jako prohodit, že? To mám prostě smůlu. Tady už jednou, jak to špatně postavíte, tak se to s váma potáhne. Takže. Prdneme sem jeden světelnej. Přesně nad dveře, to je to, co chcou. Tak, jak jsme na tom s prašulem? Ano, relativně dobře, takže by vůbec nebylo na škodu. Jo, ještě se trošku porozlídnu, jestli tu nemám zloděje. To si myslím, že by 100% nebylo na škodu. Ne, je to v pohodě. Tady pobereme nějaký prachy, ať nám to nepropadá.
samozřejmě uklízečka je potřeba z něčeho platit, tak když už teda ten strom máme, tak já si myslím, že jako výdaje to zamázne úplně perfektně na tyhle ty služby. Každopádně, co jsem to chtěl? Chtěl jsem víc políček na obuv, to taky. Akorát furt tak nějak jako přemýšlím, co kde jak postavit ještě. Možná bych zkusil udělat tohle. Vyloženě ty stojany s oblečením, nacpa do rohů. Pardon. A tady bychom vyloženě udělali kloboukovou mánii. No a... Sakra, ty se do mě teda pustili. Jo, ona už mete s tím koštětem. Koukám. Uklízíš, uklízíš? Nepřijde mi, děvče. Jo, ale jo, uklízí to. No a zloděja tu nemáme? Zatím ne, v pohodě. Jen tak zčekneme rychle, jak jsme na tom s ostatními komponentami. Já si myslím, že relativně dobře, protože jsem je dokoupil. A javelery máme jenom 4 z 6. Tam si myslím, že určitě nebude na škodu ty dva kousky dokoupit. No a už máme nějakých 5800, takže bychom se mohli soustředit. Oh shit. Na klobouky, zdá se. Ty jako mizej úplně závratným tempem. To znamená, že koupíme další stojan a další klobouky, dámy a pánové. Tady je tam, oh, hele mesek, koho pak to tady máme? Nějaký ten zloděj. Tak, vezmeme prachy z tohohle a tady, sakra. Potřebujeme 6 a 3, 9, 19 klobouků, jo. To je jako vážně. Outrata za asi litr. Ale tak OK. Nějak to přežijem. Dobrá, dobrá, dobrá. Nevím, kde máme uklízečku. Asi se někde fláká, jo. Už běží, už běží. Protože rating potřebujeme samozřejmě, že jo. Tak teda dobrá. Hodíme tam teda rychle ty stropy. A teď se musím podívat, kde je prostředek místnosti, protože s tím mám taky nějaký plány. No, ten je někde zhruba tady, ale... Ten prostě netrefím, to bych musel mít místnost o 7 bodech, abych měl vyloženě středovej ten. Ale každopádně sem konc nahoru dám jedno střešní, teda prosklený. Střešní tady bude 100%. A hnedka vedle něj teda, když už jsme u toho lens. Tak kde pak to mám? Tak. Hodíme pana repra. Wow. On se nám ten bordel trošku zvýšil, koukám, jak jsou dva repráky. Tak je to nějaký hlasitější. A tak OK. Já si myslím, že to nějak extra vadit nebude. A i když. O jednu to trošku skrouhnem. A možná si příště dáme bacha. Co se těch repráků týče. No dobře, uklízečka maká, jak jen to jde. Takže jediný, čeho si my musíme všímat, jsou zloději a samozřejmě doplňování zboží, že jo, jak jinak.
No, tady potřebujeme nějakých 15, tady 11, tady 9, takže to máme 15, 26, 35 cca. Wow, sakryš, to taky není žádná sranda, 35 kusů v oblečení, 1400. Restock. Boom. Tak, tady si mezi tím asi koupili nějaký dva kusy oblečení mezi tím. Dobrá. No a teď bychom mohli nějak pořešit poličky, dámy a pánové. No, poličky, možná ještě ani to ne. Flákneme sem další stojan s klobouky, když už tady tak hezky jsou. A viděl bych to na 12 kousků. No ale tyhle dekorace mi tady nesedí. Takže udělám jináčí záležitost. Zatím je dáme fuč. A nebo je tam možná i nechám. Helme se. A je tu nechám. A koupíme další dvě poličky, tyhle ty. A akorát to chce malinko změnit rotaci. No, rychle to tady oblídnu, jestli tady nemám nějakýho fešáka s kapucou, či s kuklou, zdá se, že asi ne. Pozbíráme prachy, ať máme z čeho platit. Uklízečku. Super, a teď už potřebujeme nakoupit jenom šus, to znamená 24 a 25, dobře. No, jsem spočítal trochu blbě, ale OK. 27, to znamená, že ještě dvě. A perie tam, tady dáme bodky. Tady to restoknem a tady samozřejmě dáme zbylých 12. Tak a už máte Adidas, jak až to hezký není. Super. No, jak jsme na tom tady? Slušný. Slušný, prašule se jenom sypou. No, ale tamhle už nám dochází nějaký potraviny, takže musíme za prvý uklidit. Uklízečka to fláká. 21 candies. Dobře, nemám problém. Ber to tam. A budu doplňovat až jenom, když to zežloutne, že jo. Bude asi úplně nejlepší volba. Tady je otázka, jestli si stihnu vydělat na toho. V podstatě na tu uklízejdu s tým prodavačem. Jo, ono to zase nesmíte přehánět, když nemáte takový tržby ještě. Ale rating jako nejvyšší zatím, snad který jsem měl, 4,6 snad. No, trošku... Ale... Uklízeč se usnadním práci, ale já jsem něco nakoupil. A něčeho jsem nakoupil hodně. Možná jen jednu knihu, tak díky bohu. Takže to nebude tak bolet. No ale těch hraček bychom 15 koupit mohli, co? To by nás nemuselo zabít. Videoher. 12. No a knih 11, dobře. Naši zákazníci jsou... Oh, sakryš.
Velcí čtenáři. Uklízečka jede, co to jde. Ale jo, tak jako s těma prašulema se myslím držíme celkem solidně, jo. Furt tak jako těch 5000 něco, tak teď jsem hodně dokupoval, že jo. No a už to samozřejmě bude chtít nějaký ty klobouky. A ne zrovna málo. Tady potřebujeme 5, 11, 18, 24, 31. CCA, teď tady ubilo, takže 32. A sakra, to je docela masakr. 32 klobouků. Oh, dva táci, tyjo. Sakra, dámy a pánové, to už je docela Saigon. No ale koukám, zvládli jsme to a klobouky jsou doplněny. Nicméně, sice jsme za dva táci koupili, ale tržby museli být 4, že jo. Něco na ten způsob, tak uklízeč se zase ušetříme práci. Pozbíráme prašule. Dobrá, super. Obchod vydělává luxusně, alespoň doufám. Toho oblečení zase tak neubývá, těch klobouků mrtě moc a šus, dejme tomu něco, jo. Tak, potřebuji dodělat tu střechu. Takže tentokrát už doopravdy, dámy a pánové. No, nesmím zapomenout držet ten shift, protože ten je tady pro tohle stavění naprosto stěžejní. Tak, hop, hop. Výborně, a myslím, že máme úplně komplet. Já, tyjo, můžu přestavět tohle. V podstatě, ale nechcu. Tak jo, máme konečně kompletní místnost. No, úplně kompletní není, protože ještě bych ji chtěl trošku linku vylepšit, co se podlah týče. A chtěl bych tu mít koberec, dámy a pánové. Jsme přece jenom v tom oblečení, že jo, takže že takový kobereček, to je drahá záležitost, takže vyloženě to dáme jenom tady na regály. Dobrá, dobrá, haleme se, zloděj, a už mě to tady bílí, už mě to tady bílí. Neřád jeden. Tak schválně, co všechno měl u sebe. Že by nic, že by ho odchytl tak brzo a tak jako možné to je, jo, vejs. Dobrá, tak jsme se tady natáhli malinko. No ale ta textura toho koberce vůbec není zlá, dámy a pánové, jako když se na to podíváte. Tak to jako celkem ujde, co? Fakt to vypadá jako koberec, jo, není to jen jako vyloženě nějakej cár čehosi. Tak, pořádně to tady vymlátíme, ou, sakra. Tady už mi to píše, že už tu máme. A výborně. Tak jo. Tohle se mi líbí. Tohle se mi líbí velmi moc. Pozbíráme prašule ze stromku. A nevím, jo, uklízečka už na tomhle maká, super. No a koukám, že už máme první místnost, myslím, že komplet. Pokud nebudu mít nějaký nápad, jak to tady předělat, tak asi, ty brďo, po koberci, já tady koupím koberec a ona mi tady rozlejvá plechovku. To je teda mrcha. No, hnedka zkontrolujeme stav ostatního zboží. No, zatím je to v zelených číslech, ale jako smartphony jdou na odbyt, což je dobře. A potřebuji jich asi 5. To zvládnu, na to rozpočet máme. No a mohli bychom možná dát nějakou změnu, co se music týče.
Ne, to bych neskous. Jo, myslím, že bychom tam mohli dát takovou klasickou reklamní. No, ale k sakru, tady je lidu. Tady se hemží normálně víc lidu než jinde. Jak jsme na tom vůbec v parkovišti? Ou, oh, arrest. Tak, fešáku, na parkovišti. No, relativně dobře. Máme tak z půlky obsazí, no, což je dobře. Tyjo, uklízečka trochu nestíhá, koukám, asi budu muset propustit. A nebo jich najmout víc, že jo, protože jako neřádí. Možná, až budu mít dva stromy, pokud to vůbec bude možný. Money tree. Ale koukám, money tree mi dal do dekorace 10, což je docela pěkný. Takže bych se vlastně mohl podívat na data, jo? Fakt jo, hele, dekorace už máme zhruba 2,5 hvězdy, což je bomba. To je skvělý, protože nám to samozřejmě dává docela dost ratingu nahoru. A hele, mé instrumenty, jo, tu se do nich pustili. 3 kousky. No a ještě si někdo jeden koupil zrovna. Takže plesk to tam. Jak to, že jsem to nedoplnil? Aha, já jsem takhle nezadal ten instrument, jasný. Mi to úplně jasný. No, každopádně tady, o, prázdnej stojan, wow. To jako vážně? To je poprvé snad, co jsem nestihl doplnit někde nějaký zboží. Tak, to je masakr, to je masakr. Každopádně teda potřebujeme 7, 19, 24, 34. Wow, to bude bolet moji peněženku. Ale tak evidentně, když to je zhruba nejvíc prodávaná věc tady ve obchodě, tak prostě musíme. Tyhle dva táci, au. To bolet. To bolet velmi moc. Každopádně nevadí. Ono se nám to brzo vrátí. No, nevím, kde je zase uklízečka. Ale holčina trochu nestíhá. Teda, že bych je najal dvě. Tak, tady pozbíráme prachy, to nesmíme zapomínat. Že to je docela dobrý boost. Dobře, když už teda máme tuhletu místnost hotovou, tak bychom se pomalinku, polehounku mohli pustit do nějaké jiné místnosti. A do jaké? No, je spíš problém v tom, že já nemůžu udělat tady stejně takovouhle druhou místnost. Mazej, odsaď, necháš to? Protože tady mám všecko ostatní, že jo? A kam bych to dal? Dobrá, jak jsme na tom s ratingem 4,7, no tak to je nádhera. To je myslím úplný rekord. Aha, aspoň 4,8. Ohoho. Wow, hezky, dobře já. Tak a teď bychom mohli doplnit botičky. Potřebujeme 2 a tady 9. To máme 11. To nebude tak moc bolet jako ty klobouky, ale... je to celkem v pohodě. No a co se týče oblečení jako takového, no, když na to tak koukám, nějakých 6, 16 a ježišmarja, tady 9, 25, fajn. To už jsou docela velké částky na takové obnovování, ale tak jako dá se, jo, zvládáme. Ono se nám to vrací, koukejte, jo, na to, že tady doplňujeme za tisícovky, tak prostě, furt se držíme na nějakých 6 tácech, což je bomba.
No a mohli bychom samozřejmě rozšířit regály, nebo rozšířit regály, no udělat regálu víc s něčím jiným, že jo. No a nebo buy more lands a udělat nějakou takovou mini místnost, kam bychom nastrkali tyhle ty regály a tady, tady vyloženě zase udělat druhou, tady prostě udělat takový průchod velký. Aha, dobře. To nějak ošéfujem, dámy a pánové, akorát ještě nevím úplně přesně jak. Každopádně koupíme jednu dvojku, druhou dvojku. Dobře. Nesmíme to zase moc přepálit, že jo? Tak, zloděja tu nemáme někde. A zdá se, že naštěstí ne. No a kde jsme to teda koupili? Někde tady, že jo? Takže vezmeme klasickou podlahu. No tak. Aha. Dobře, ono nás to už nechtělo pustit, tak fajn. Strážníka zatím nepotřebuju, to si nějak tak jako uhlídám sám a ono myslím, když chytnete od toho zloděje ještě ve obchodě, tak v podstatě, jak jsem řekl, poberete mu ty věci, které měl zrovna u sebe, takže... No a kolik tady máme zhruba těch stěn? Raz, dva, tři, čtyři, pět. Takže pět stěn bychom měli udělat i tímhletým směrem. No a tady by měl být právě znovu, nebo tady by měla být ta druhá část. Tak, poberem prašule. Já tady napíšeme... Ale. Jestli to mám dobře, snad jo. Slodhink, fajn. Jo, uklízečka už jede. A já nevím, jestli jsem to tady měl rozdělovat, protože oni teďka přesto... Můžou jít tady? Mám, můžou. Relativně jo, jde to. No, ježišmarja, klobouky zase žlutý, frozen food, jo, dobře. Takže nějakých 19. Jako už to začíná být docela hustý, dámy a pánové. Ale tak nějak zvládáme, myslím. Nějak tak zvládáme. No a jak jsme na tom teda s kloboukama? Clothing vzadu, oblečení je v pohodě. Shoes nám taky trošku jakoby vykapalo. Tak potřebujeme 5 a 4 je 9, 10 kousků botiček. Střevíčky doplněny. Tak, teď potřebujeme 3, 5, 11, 22 a tady 7, takže 29 klobouků. To je celkem masakr. O, dalších 17 to bolí. To bolí, dámy a pánové. 12, 12, 12, 12 a 12. Vyšlo mi to akorát, super. Ach jo. Goodbye. Doufám, že jsem to napsal dobře.
Tak, Carbards, těch potřebujeme, pozor, už jsem dlouho nekoukl po nějakým fešákovi s čepicou. Ha, je tady, hele, je tady. Vesele si tady pochoduje, a co pak štípnu, co pak si štípnu? Bez ta klobouky, neřád. Co uklízečko, jedeš? Jo, to není uklízečka, to je zákaznice. Ah, omlouvám se paní, já jsem si vás spletl, vy jste měla taky to zelený tričko. A vidím, že už je trošku tmavší. Opravdu se velmi moc omlouvám, doufám, že jste si nákup u nás užila. A že zase přijdete. Budete mít malou slevičku v sekci oblečení, opravdu se moc omlouvám. Tak jo, dobře, Carparts, kde pak máme, slepý sutěžce, tady. 10 kusů, doplnit. Jo, už se to tam láduje, super. Tak. Sebereme nějaký ten stromek. Ale uklízečko, no tak, začtě platím k sakru. Jak jsme na tom s latencí, no už to přehouplo do žlutýho, což není zrovna příjemný. Nicméně, není to úplně špatný. No a teď potřebujeme dokoupit nějaký ty, řekněme, dražší záležitosti, to znamená elektroniku, per ho tam. Pak tady máme nějaké šperky, takže ho tam per. Smartphony potřebujeme 4. Tablety, jenom jeden. Alzák se moc nečiní. Potřeba víc reklam. Tak jo. Ne, jen to ne, to je fakt na zastřelení. Ale za cizit. Dobře. Jo, a teď tady máme ty candies a chipsy. Chipsy potřebujeme 17. Candies na tom budou obdobně za malej moment. Ale v každý police aspoň jeden druh zboží, ještě ty modrý lízátka, nebo co to tady je, furt zůstalo. Takže 19 kousků můžeme koupit. Tak, nějaký fešák v čepce tu není. Ono, když je tady těch hodně stojanů s hodně čepicama, tak jako ono to docela pak takový zavádějící mateto. No takhle tam jde krásně vidět. Co myslíte, tahle sekce se mi celkem povedla, no, akorát nevím to rozložení, no. Si bych třeba neměl dát ještě dvě poličky s... Dvě poličky s botama. Alespoň. A třeba dát, já nevím, ty kytky sem. Ať mají pěkně sluníčko. Já myslím, že asi jo, hele. Takže jeden regál, druhý regál. Určitě koupíme šus alespoň 30, dáme 30. Trošku to zabolí naši peněženku, ale já si myslím, že to nějakým způsobem dáme. Tady hodím aspoň restock. Hele, vyšlo mě to akorát. Parádička. Chlapec s čepicou tu není někde, neběhá mi tu. Zdá se, že asi ne, poberem prachy. No a držíme se na nějakých 14 stech. Tak jako vzhledem k tomu, že jsme koupili docela dost záležitostí, ne zrovna levnejch, tak si myslím, že to je docela úspěch. Tady máme další dvě parcely, že jo. Tak, tím pádem bychom mohli natáhnout stěny a i tady. No, hele, uvidíme.
Možná to dám až sem. Tady dám klasickou volu. Tady dáme full glass. A tady pak bude též klasická, klasický sklo a to. To ještě nějak pořešíme. To ještě nějak pořešíme. No jo. Zloděj tu není? No, zdá se, že ne. Ale tržby jedou, to je vončo, tak se mi to líbí samozřejmě. Tak, potřebujeme koupit 16 knížek. Jsme v jednom presu. Koukám, někdo kupuje i zvířátka. To se divím. Nějaký malý zverimex bychom si tady pak mohli taky udělat. No a tady nám chybí 32 kousků. A to bude jenom za 320, to zvládnem. A to rozpočet máme celkem v pohodě. Dobře. Ohohoho, ty lidi jsou vážně šílený úplně. Jako je to dobrý masakr. Jo, rating 4.8, tak se mi to líbí a klobouky už nám začínají žloutnout, tak si myslím, že uděláme hromadný nákup. Tady 1, 6, 12, 19 a 5, 24, dobře. Kde pak je máme? Podle mě někdo mezi tím nějaký koupí, ale... Alespoň to doplníme. 12, 12, 12, 12 a tady 11, OK. Nějaký s čapicou tu není? Ne, je to v cajku. Je to v cajku, dámy a pánové. Nicméně musíme koupit tady v oblečení. 19, tady 4, 23... A 8.31. Máme clothing tady. 31 kusů, no je to hezký. Bum, bum, bum. No a tady někdo koupil. A je to. Zase máme malinko doplněno. Zloději. Ty brďo, dva fešáci dokonce. Tak ty se do mě pustili ve velkým. A koukám, zbyli mi nějaký šus. No zbyli, spíš mě pravděpodobně šlohli, neřádi. Takže někde je doplním. No a čistě teoreticky bych si mohl dovolit, myslím si, že i Guarda jednoho, ten je teda dražší, ale zvládáme. No jídlo, 19 kusů. Kde pak ho máme? Plesk to tam. Doplníno. Tak, jak jsme na tom s prachama? Nějaký 3-4 táci. Dobře. Furt to není na nějaký to přestěhování v obchodu, protože... No. Nicméně by to alespoň mělo stačit k tomu, aby jsme vystěhovali nějakou notnou část tohle. Tady bychom třeba nechali jenom, já nevím, potraviny nebo něco takového. A hele ho, už je tady zloděj, tak to jsou schválně zvědavej, jestli ten strážnej zasáhne včas. Jo, hele, zloděj si tady pobíhá, úplně v pohodě. Krade mě něco? Hele, ukrad boty.
bez tak ukradne druhý, ne? Tyjo, kde je ten Bengáč, tyjo, tady je. Ale už po něm jde, ne? Schválně se podívám do Storage Units, jestli mi něco přibíde. Jo, mám tady. Mám tady něco. Schválně Slity Shoes, jo. Takže jo, asi jo, pravděpodobně. Strážný funguje trošku opožděný, takže se může stát, že vám tady fakt asi něco šlo hned, ten zloděj mezi tím, ale nevím, no. Ona si nereaguje do té doby, dokud se fakt něco, dokud jako fakt něco nezmizí. Jo. Dobrá, takže vememe boom. Aha, si říkám, co se děje. Tak, hop. Hop. Nějakou takovou tu drahotu hodíme sem. Mohli bychom čistě teoreticky ještě zexpandovat tady na tenhle ten čtvereček, ten mě přijde celkem v pohodě. Aby jsme si tady zachovali, řekněme, tu hlavní uličku, přes kterou budou lidi chodit. Já jsem si právě myslel ze začátku, že když třeba koupíte víc repráků, že v každý růmce třeba můžete vyhrávat něco jiného, jo. Ale evidentně to asi nejde. Dobrá, takže jak teda s tímto? Vím, že tady 100% nechci pneušky. Pak určitě ne videogames. Potom určitě ne hračky. Knížky taky ne. Zatím je dám sem. No, pak se mi tady určitě nebudou líbit petíci. Možná je frknu sem konc. Tady pozbírám nějaký prašule. No, ale zapomněl jsem tady vydláždit tenhle ten čtvereček. To jak už člověk má ty prachy, jak rozhazuje, co? To je strašný úplně. No a tady něco málo je. Jak jsme na tom? Takhle. S doplňováním. Relativně, no. V rámci možností, akorát teda hraček je málo. Takže tam jich musíme dokoupit určitě víc. 20 kousků. A plesk je tam. No. Fontána. Prezuzanu. Jednu frknu sem. Druhou frknu... Sem. Dá se tady projít? Jo, evidentně jo. Já ne, ale zákazníci si asi poradí. Au, to bolelo. Tady nám nic nežloutne, tak to zatím jde. Super. Super, super, dámy a pánové. Obchod se nám rozjíždí. Docela dobře. Takže, začneme s těmi potravinami. Dekorace, ta jako fakt tady zatím není potřeba. Storage. Storage si dám zatím někam dozadu, protože ji vážně nepotřebuju mít tady. A tady to vyčistím, ať uklízečka nemusí chodit tak daleko. A už tady nic není, Fešando, můžeš jít jinam. A ty než tam doběhneš, tyjo, tak budu mít rating 0.
Takže to tady vyčistíme. Ty brďo, 5 star máme, dámy a pánové, poprvý. Aleluja, jsme dosáhli 5 star. No dobře. Takže co teď? Dáme si deli. Ne. Nic takového, potřebujeme doplnit videohry. 23 kusů. To není zrovna málo. Ne, to jsem se přepočítal. O, to je jedno. Ne, dobře jsem to spočítal. Tak co mi hrabe? Haleme se, tablety. Alzák se činil. Pokud mi to tady někdo neukrad, že jo, nějaký zlodějíček. Super. Takže teď už potřebujeme ještě jednu věc. Kde pak to je? Kde pak to je? Tady. Ano, glass doors. Potom klasické boom. No a teď jsem to trošku zhnojil, že jo. To znamená, že musím tohle ubourat, což je škoda. Nedá se to třeba jen prodat? Nedá. Tak jo, nenávratně zničeno. No ale začíná nám to tady škardě žloutnout a to se mi nelíbí. Dobře, pozbíráme prachy kolem stromů. A začneme teda doplňovat. Tady potřebujeme 10, 18, 26. Takže nějakých 26 kusů. Cca. Hop, hop a hop. Výborně, všude máme 36 a vyšlo nám to akorát. Teď klobouky, dámy a pánové. Aby jsme mohli smeknout. Ty brjo, pětíci, 3 z 8, sakryš, přestávám stíhat. 7, 11, tady máme 16, 24, 5 a tady chybí dalších 5, takže 30 cloverců. Teď si nejsou úplně jisté, ale risknu to. Máme to nákup za dvojku. No dobře, no. Tak ještě 3 kloboučky by to chtělo. Ne, 30. No a co se týče botek, potřebujeme... Když koupím nějakých 20 cca. Jsem tak zběžně na to mrkl. No, relativně jo. Chybí jedna. No, pětici jsou na očích, takže koukám, že je úbytek možná hlavně kvůli tomu. Tam jich potřebujeme 5, myslím. Výborně, zvířátka doplněná. Tak tam flákneme ještě nějakých 16 chipsů. No, nesmím zapomínat na ten strom, že jo, ten mě taky občas obdaruje pěkným kešem. Což se mi samozřejmě líbí. Dobrá. A jak to tady uděláme, dámy a pánové, jak to tady uděláme? Když se na to tak dívám...
Tak uděláme 100% jednu řadu regálů. A Rko. A semka přesuneme teda ty sladkosti. Dobře. Tady budete mlsat. Tady budete mlsat velmi moc. Pak bych mohl udělat. Takhle. Druhou řadu. Čistě jenom s chipsama. Ale nevím, jestli jich udělám tolik. Aha, oni jsou na ty chipsy zase jiný stojany. Tak to pak jo. Tak to pak jo, dámy a pánové. Nicméně, když už jsme u těch candies. Kolik jich narvu na jeden? To 30, to znamená, že potřebuju 120 candies. Zbaští mi to vůbec tolik. Jo, evidentně v pohodě. Super. Bude hodně zkažených zubů. Takže zubaři mě budou mít rádi. No a co se týče pokladen, tak zatím to zvládáme. Takže já si myslím, že docela v pohodě. Ale v oblečení jde fakt na dračku, jo, ty klobouky, to je docela brutalitka, to bych vám možná doporučil. Ono to vydělává docela dost. Klobrci, to je taková ta střední třída. No, každopádně tady je candies, potřebujeme ne 120, ale nějakých 15. Tak, výborně. Tady máme dokonce jeden mrazák docela hodně blbě hozenej teda. Fuj. To je právě to, co musíme nějakým způsobem jakoby upravit, že jo. A udělat tady z toho. Vyloženě něco takového. Asi. CCA, jo. To už je zase moc. Já si myslím, že takhle je to úplně značka ideál. No a chci to samozřejmě nakoupit teď ty poličky. Chlaďáky. No a samozřejmě do toho nacpat zboží, že jo. Oni ty chlaďáky něco budou stát. Takže to nebude vůbec žádná sranda. Že chlaďák stojí 800 a já jich potřebuju 2, 4, 6, alespoň. Uvidíme. Tak jo, dámy a pánové, já si myslím, že pro dnešní díl to bude všecko, pokud se vám líbil. Myslím, že jsme udělali hlavně progres tady, tak nezapomeňte dát palec nahoru. Vpravo dole budete mít okno s odběrem mého kanálu, pokud chcete vidět víc mých videí. Vpravo nahoře budete mít playlist na celou tuto sérii, vlevo playlisty na nějaký dvě hry, které jsem nedávno hrál. A dole v popisku pod videem odkaz na moji facebookovou stránku a na stream. Tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování Retail Tycoonu z Robloxu se budu těšit. Čau!